Vůdla si ruce, aby jsem křičela, nejde na pokoji. Takže, než začne tady to video, nezapomeňte nám dát odběr, like, koment a sdílet. A řekni mi něco, mamo. Nechci se mi. A to nepečuje. Pokaždý to umíš jenom kazit, ty vole. Ne, sranda. Co jsem chtěl říct? Takže udělám prank, máme dobrý čas. Máma s náma sedí v obýváku. Teď, jak víte, máme novou kameru a ona neví, kdy je zaplá nebo kdy není zaplá. Takže lidičky, jdeme na to. Lidi, nezapomeňte nám dát like, koment, odběr a sdílet tady to video, protože to dělám pro vás. Takže tady to video bude něco fakt dobrýho. Viděl jsem to, dělali to v Americe, americký youtuberi to dělali, takže uvidíme. Uvidíme a napište mi do komentů, co dál, a jestli vám to líbilo. Takže jdeme na to. Co je, vole? Ty jsi tady mým baráky? Ty, vole, budeš dělat, vole, co já řeknu, vole? Ty jsi to neskoušej na mě, vole. Viděl jsem. Čau, vole. Všechno sněma, to kolik jsi udělal? Co? Kolik jsi udělal všechny? Dobrý, 150. Už budeme si dělat 180. Teďka už je dál. A totálně na mou. Já jsem totálně na mou. Co? Strane mi 20 liber. Za to. Na to alko, co jsem neměl. Na to alko, co jsem neměl. Do píči! Do píči! To co, ty co děláš? Já jsem si jako malé přeskušnilo. Tak co je to? Ty pozera se jeden, já mě takhle mě lékáš. Strany mi, do píči. Ty jako ty jsi nový. Ty jsi normální, ty vole. Co ti je, ty idiote? Zaracen liber, zaracen liber, celý mi zdrali. Udělej mu ty vody, sypala se. Sypala se. Na to budeš plůknout. Ty vlastně, já ti dám jednu, tak tě zemřu. Já jsem tady chlap. Zaracen liber mi zdrali za auto. Jo? Jsi klapa, dám ti jednu, tak spadneš na zem, ty! A tak to pospěje, tam můžeš to pospěčit, kam? Ty to kolega! Já na konci dal, na konci to parťáš! Já se hledu brez. Na konci to parťáš! Co máš ti, ty? To parťáš se! Ty se, to parťáš se na matku! Pokud to! Co jsem, co? Pokud to čiš, kam, nebo už se dostaneš! Jo, dávej si pozor. Neblokuj mě i ty. Jaj, děkuj. No co ti je? Co je v nejedu, dneska jsi mu nedala najíst? A ty co? Ty si to nebíjona, ty sláčeš! Co je? Nenormální jsi, ty idiota. No, zdoří to vyšku na to. Co na ní děláš? Neprovokujte mě. To máš udělat mě, tak budu skákat. Nesmíš se mi. A proč jsem se ti neměla smadit, chtěla jsem se jak deprusí. Na fotel, já... A potom ti dám jednu facku a padneš na zem. Ty pičo. Já se mnou nepozbíjí ti ten kapo dobrý hůncu, to teď upliť. Zklidni se, já ti dám nepovedne stopal, čaj se a upli to. Ne, že ty to budeš upíze, ne, a to upíde on. Žádný, to, ukudí na to. Nebude to upíze, ty si to udělal.
No a proč to uklízíš? Tady máš uklízit! Dětka, kej! A proč jsem se bouchla? Máš štěstí! Ty, co jsi mi dělal? Dobřádný. Máš štěstí. Máš štěstí. Máš mi rozsekla hlavu. Pochávám se do toho, to bylo. To co je tady, to krankus, nebo co to je, s čím vznikl? Krankus. V Americe víš, co tam dělají? V Americe mladí, co jsou matky a jsou prostě mladí. Cože? Jo. A tady má! Americe. Já se tě bojí. Můžeš být chlap. Chlapu věku můžeš dát, ale jedna od matky a stačí. Teď to vyskouše. Teď vyskouše. Jdeme jedno od mámy a spadneš dolů. A můžeš být boxerista. A cože jsi boxerista? A já ti dám jednu a jdeš k zemi. Jsi budeme jak v Americe, ne? Jak no. Facka od mámy a stačí to, než co si jeden dělá. Udělám z tebe Američanku. Američanka. Co je? Kam jdeš do... Ne, ne, ne. Ne? Ne, ne, ne. Ne. Tady to uklidíš všechno, co stavíš. Kdo? Ty, co tě na to ptal? Ty půjdeš tam na zem sbírat. Hezky uklízej, dělej, tipak. Tipaku, tady to bylo uklízený. No co měl nějak peru z gauče? No uklid to. Jaký peru z gauče? Rýmbolnej, stopni si, buď chlap, ne? Budu kam si do chlapa. Díka na svým mámu dělá. To už potřebuje, aby jste skončil ten rok, aby mohli do ringu. Jo. Teďka bude se skončovat. Já to dělám na Američanku. Na Američanku se mě udělám. A jsem se počurala. Počurala, pojď se mi s tím kážu. Kdy tam? Co tam je? Prank. Jaký prank? Co? No co mi ukazuješ, hřebík? Ale nedávej. Co je? Lepni to! Ne. Ne, já ti furt říkám, nenatáčej mě do prdele s tebou. Proč mě furt natáčíš? Co na to říkáš? Tady to byl prank. Nikdy v životě bych se to nenovolil. A kdo se tě bojí, cípak? Já jednu ti dám. Dobrý, ale nikdy bych se to nenovolil. Nikdy to neskoušejte, takový věci dělat na svoji ženu nebo na svoji matku. Není to hezký. Tady to byl jenom prank. A lidičky, co? Ať co nám dělají? Co jsem ti naučil, říkal, aby si... Co mě naučil? Ty jsi mě něco naučil? No. A zapomeňte nám like, comment a odběr. A sdílet. Odběry dělají lidi v base. Nejde se.